This is my revenge. Paranormal prank. A mobil. Co? Tady no. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? No vyčím, nejdeš se vyčím. No. Teď se už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl. Ty vole, co bylo? Jo, Ty vole, piš! Neprdele! Neprdele! Kde to je? Kde to je? Pičo! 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 Helenka, pojď! Pojď už! Pojď,